Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem portrétní fotografka a v dnešním videu budeme pokračovat v diskuzi o barvách, kterou jsme začali už v některém z předchozích videí. Minule jsme se bavili o tom, jak jednotlivé barvy působí na diváka a dneska se pobavíme o tom, jak můžete barvy kombinovat tak, abyste dosáhli buď zajímavého barevného souladu, nebo naopak barevného kontrastu, díky čemuž ty vaše fotky budou působit harmonicky a lahodícím dojmem pro oko diváka. Pojďme se do toho pustit. Pokud jste neviděli předchozí video, kde se bavím o tom, jak konkrétní barvy na člověka působí, tady máte někde odkaz, doporučuji se na něj podívat, než začneme s dnešním videem. Každý student umění určitě zná, vy možná taky tyhle ty notoricky známé barevné kruhy. A na nich, jak už tady můžete vidět, je ukázáno to, jak se můžou barvy kombinovat tak, aby působily harmonicky. Tou nejjednodušší kombinací je používání komplementárních barev. To znamená, že spolu kombinujete dvě barvy, které jsou na opačném konci tohohle z toho barevného kruhu. Takže jak vidíte, tak třeba červenou se zelenou, modrou s oranžovou, fialovou se žlutou nebo s oranžovou. A když budete používat tyhle ty barevné kombinace, tak dosáhnete velkého barevného kontrastu. A působí to na fotkách moc hezky. Třeba si představte noční scénu, která je do modrá a máte tam jenom pár elementů nějakého žlutého světla. Moc ráda bych vám tady do videa dala konkrétní ukázky použití jednotlivých barevných palet, ale kvůli autorským právům nemůžu. Takže stejně jako v minulém videu připravila jsem i článek doprovodný k tomhle videu, ve kterém se budete moct podívat na jednotlivé ukázky. Jestli chcete, pauzněte si teď tohle video, abyste si mohli ten článek najít. Najdete ho u mě na webu fotimeportrety.cz. Podobně jako už jsem zmiňovala v předchozím videu o barvách, tak to zmíním i v tomhle videu. A to, že takhle tu teorii barev, když ji znáte, tak ji nemusíte použít jenom ve fotkách, ale úplně v čemkoliv, kde se pracuje s barvami. Takže když vybíráte barvy do interiéru, když vybíráte, jakými barvami budete malovat obrázek, když vybíráte třeba oblečení, které dáte modelce, vždycky je dobrý tohle mít v hlavě, abyste dosáhli právě toho harmonického efektu. Když se znova podíváme na ten náš barevný kruh, tak další možná paleta, která se nám nabízí, nebo další možné míchání barev, tak jsou analogové barvy. A to jsou tři barvy, které leží na tomhle barevném kruhu vedle sebe. Může to být třeba světle fialová, červená a oranžová. Nebo tmavě oranžová, světle oranžová a žlutá. Pokud vyberete tuhle barevnou paletu, tak když to porovnáte s tou předchozí, s těmi komplementárními barvami, tak tahle naopak působí víc harmonicky, nemá tak velký barevný kontrast, ale ty barvy, vzhledem k tomu, že postupně přichází v tom kruhu, tak k sobě velice dobře ladí. Další možností výběru barev je triadické schéma, kdy vlastně vybíráte na tom vašem barevném kruhu, uděláte rovnostranný trojúhelník a tam, kde jsou vrcholy toho trojúhelníku, tam odsaď vybíráte barvy. Můžeme mít například primární triadické barvy, což je červená, modrá a žlutá, anebo sekundární, což je fialová, zelená a oranžová. Vzhledem k tomu, že už pracujete se třemi barvami, tak vytváříte velký barevný kontrast, děje se toho hodně na tom výtvoru, na kterém pracujete, takže je většinou dobré zvolit si jednu hlavní barvu a ty zbylé dvě jako doplňkové, aby toho na té fotce, leda, že to není vaším záměrem, nebylo moc, nebo nedělo se toho moc. Další barevná paleta, se kterou můžete pracovat, je potom monochromatická paleta, to znamená, že si vyberete jednu barvu a pracujete s její různou tmavostí a světlostí, takže třeba tmavě modrou, středně modrou, světle modrou. A tohle schéma je takové velice klidné, působí velice harmonicky, není tam takový ten kontrast nebo dynamika, kterou vytváří třeba to triadické barevné schéma. Takže abychom si dnešní video shrnuli, můžeme vytvářet buď paletu komplementárních barev, ty jsou naproti sobě v tom kruhu, analogových barev, ty leží, jsou to tři po sobě jdoucí barvy v jednom kruhu, triadických barev, ty se vybírají na základě rovnostranného trojúhelníku, který umístíme na ten kruh, a potom monochromatické barevné schéma, kdy pracujeme s jednou barvou v různých úrovních světlosti a tmavosti.
téma barev je strašně moc obsáhlý, já rozhodně netvrdím, že jsem tady pokryla úplně všechno, takže pokud by vás o barvách cokoliv zajímalo, nebo máte nějaký dobrý podnět, připomínku, napište mi dolů do komentářů, já vaše komentáře moc ráda čtu. A teďko už jenom ten povinný závěr. Pokud se vám video líbilo, budu opravdu moc ráda, když mu dáte like, přidáte si mě k odběrům a víc mojí práce můžete sledovat na Instagramu. Já vám moc děkuji za sledování a mějte se krásně.